Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Dnes budeme stejně tak jako mnozí jiní slavit. A proto si s vámi také dáme skleničku šnapsu. A nebo nějakého jemnějšího likéru. A nebo nějaké malé pivečko. Ale abychom to tu jenom nekalili, promiňte, nekazili. Podíváme se do Vídně za císařem pánem. Napřed si však jako obvykle... Prosvištíme nějaká slovíčka. Týmetaje. Medaile. Týmetaje. Medaile. Vín. Vídeňský. Vín. Vídeňský. Der Spitzel. Fiesel. Der Spitzel. Fiesel. Das Scheißkaiserwetter. Zasrané císařské počasí. Das Scheißkaiserwetter. Zasrané císařské počasí. Der Scheißwetterkaiser. Zasraně počasový císař. V němčině to vtipné. Der Scheißwetterkaiser. Zasraně počasový císař. V němčině to vtipné. Die schreckliche Schande. Strašná ostuda. Die schreckliche Schande. Strašná ostuda. A nyní si řekneme celé věty. Strašná.